Milé děti, je tady 21. neděle v mezidobí a já vás vítám nad evangeliem této neděle. Mám tady dvě postavy, Ježíše a Petra. V tom evangeliu totiž slyšíme rozhovor Petra s Ježíšem, ale předtím jsme slyšeli ještě to, že někteří učedníci Ježíše opustili. Reptali proti Ježíši, nesouhlasili s ním a odešli. A říkali, že Ježíš má tvrdou řeč, když mluví o tom, že se stává chlebem, který oni musí přijímat, aby přišli do nebeského království. Zdálo se jim to tvrdé a nechápali to. A raději ho opustili. My už jsme si vysvětlovali, co to znamená reptání. Vzpomínáte si, děti? Říkali jsme, že to neznamená jenom nesouhlasit s něčím názorem, ale také trochu poňoukat ty ostatní proti tomu názoru a strhávat ke zlému ostatní lidi. A ono se to stalo i učedníkům. Myslíte, děti, že Ježíš je zdržoval? Že nechtěl, aby ho opustili? No určitě to nechtěl, ale dal jim svobodu. Protože Bůh nám vždycky dává svobodu. On totiž stojí o tom, abychom ho měli rádi a následovali ho sami, bez toho, aniž by nám to on nebo někdo jiný musel přikazovat. Protože on stojí o naší svobodnou lásku. Je to stejné, děti, jako když jste doma a třeba si nechcete uklízet hračky. A maminka nebo tatínek se na vás zlobí. Také vám domlouvají, že to máte dělat jinak. Ale to neznamená, že vás nemají rádi, i když se na vás možná oprávněně zlobí. Ale mají vás rádi, stejně jako Ježíš měl rád učedníky, když jim vysvětloval, co to znamená, že ho mají přijímat. Co to znamená, když on řekl, já jsem chléb života. A nakonec se ten Ježíš ptá Petra, i ty chceš odejít? Ale Petr mu nádherně odpovídá, že ne. Že věří tomu, že Ježíš má ty slova věčného života. Že je ten Mesiáš, který nás zachraňuje. Že je to Bůh, který nás má rád. O každém z nás ví. A připravuje nám cestu do nebeského království. Petr tomu uvěřil. A co my, děti? Umíme se taky vždycky vrátit na tu správnou cestu? Umíme třeba říct mamince, promiň, já jsem to spletla, udělala jsem to špatně, nebo jsem se zlobil, ale chci se napravit? Chci se zase usmířit? Umíme to, děti? Umíme se zase vrátit k mamince a k tatínkovi, když jsme předtím trochu zlobili? A umíme se vrátit i k Ježíši a číst si třeba o tom, jak se k sobě máme vzájemně chovat? To je velmi důležité, děti, protože Ježíš, když říká, já jsem cesta a pravda, tak neříká, já mám vždycky pravdu, ale já jsem pravda. Takže když se díváme na Ježíše, čteme si o něm, tak Ježíš je pak v našem srdci. A my pak víme, co máme udělat. Kdy se máme překonat, kdy se máme na druhé usmívat, kdy máme druhému pomáhat. Kdy máme Ježíše zkrátka ve svém srdci. A já tady také mám taková srdíčka, děti. Podívejte, mám to dokonce v těch srdíčkách napsané. Jsi v mém srdci pravý pán. Děti, jsi v mém srdci pravý pán. On totiž má srdce otevřené pro nás. Každého z nás má rád. A děti, vy si takovéhle jednoduché srdíčko na špejli můžete vyrobit. A můžete si tam také něco takového napsat jako já. A třeba si to někam zapíchnout do nějaké kytičky, aby vám to připomínalo, že Bůh vás má rád.
a vy máte rádi jeho. Tak zkusíte to? Tak to zkuste zvládnout do příštího týdne. Mějte se moc hezky a budu se těšit zase příště. Ahoj.